Byl krásný letní den, plný barev, vůní a lenošení. Naše malí chlupatí přátelé se rozkoší slunili na okraji kouzelného lesa. Nejdříve je musíme všem představit a trochu povyprávět o tom, jak se spolu setkali. Už bylo velice málo takových míst, jako je ten náš kouzelný les u městečka 7 dubů. Všude je mnoho domů, široké ulice, betonová parkoviště ze supermarkety, vypadajícími jako kvádry ze stavebnice. Všude se něco staví. Na divoký lesí, džungli a park nezbývá moc místa. V naší krásné Evropě se pak nedostává prostoru pro všechna zvířata a tak se navzájem potkávají a učí se žít pohromadě. Medvěďák je takový tulák, kterému zachutnaly lidské odpadky. Pan Vlkouš se dostal do našeho lesa z chovné stanice, která ho zachránila po nehodě s autem. Tchoří, který si jsem tam ulovil nějakou tu slepičku. Tracená rýska, co neměla kam jít. Jako Čanda, která byla divoká, ale neměla žádné kamarády. A jak se to vše semlelo? Jednou se všichni setkali na osamělé skládce odpadků daleko za městem. Nejdříve na sebe cenili zuby a ukazovali si navzájem drápy. Ale pak se ukázalo, že si nechtějí ublížit a začali si povídat. Rozuměli si a tak byli spolu. Medvěďák, pan Vlkouš, Kočanda, Tchoří a Rejska vypravili hledat svůj nový společný domov. Tak asi nějak to bylo. Putovali dlouho a viděli mnoho věcí. Prošli městy, hranicemi, přešli řeky, přecházeli mosty a lávky, taky dětská hřiště a za 7 horami a za 7 řekami našli kouzelný les u krásného městečka 7 dubů. Byl to takový divoký kout přírody s obrovskými staletými duby, hustým kapradím, heboučkým mechem, s drobnými kvítky a vše chránila hustá splet dubových korun, ve které tu a tam prosvitlo silné slunce. A když ten malý zázrak viděli, ani se nemuseli dlouho rozmýšlet. Našli nový domov. Jsme znovu na začátku v horkém letním dni, když se všichni lenošivě vyhřívali na kraji kouzelného lesa. Bylo takové horko, že se začalo Tchoříkovi před očimi hotat. Myslím, že toho lenošení bylo dost. Měli bychom začít něco dělat. Co takhle se postavit společný dům? Sice medvěďák reptal a Ryska dělala, že špatně slyšela. Ale po chvíli se všichni dali do práce. Sluníčko jim pěkně na práci hřálo. Tvar celé stavby zvířátka odkoukala od přírody. Vlastně jim vyrostl takový obrovský hříbek. To nám to jde. Každý tak trochu promyslel, jak se novém zabydlí. Každý pak bude mít svůj pokojíček. Všichni měli velkou radost. Budou tam židle na sazení, velký stůl a měkké koberce z mechů. A tak měli domov. Všechno dělali společně, uklízeli, hráli si a měli se rádi. Jednou šli ven a viděli motýly, kytičky, trávu a taky tam bylo moc dětí. A děti si jich lekly
a utíkali domů a oni si řekli, proč utíkají? Asi protože se báli a tak šli zpátky do prostřed lesa, kde bylo pro ně bezpečněji. Později si v hloubi lesa našli rybník s rybami a zaplavali si v něm a pili vodu a všichni si ulovili rybu. A pak viděli veverku a hráli si s ní na schovku. A pro toho medvíďáka to bylo hrozně těžký, protože je velký. A pak šli domů a kočanda slyšela nějaká zvuky jako tinglingy.